dnešním díle podcastu Do armády uslyšíte. Cestu do chudiny bych doporučoval každému, kdo chce začít v armádě. My nehledáme ty nejlepší z nejlepších. potřebujeme takový ten střední průměr, aby nebyl ani nejhorší, ani nejlepší. Jsem na jednotce nějaký rok a stále se učím. Náborový podcast Armády České republiky Do armády. Dámy a pánové, hosté dnešního podcastu jsou dva. Jsou to vojenčtí potapěči a v rámci bezpečnosti tentokrát nebudeme zmiňovat Hodnosti, funkce a ani jména. Náš zvukař si pány označil podle barvy mikrofonu, takže budu pány oslovovat podle toho zvukařského označení pan Šedý a pan Černý. Pánové, vítejte, dobrý den. Dobrý den. Řekněte mi, jakým způsobem jste vstoupili do armády, jak jste se dostali k vojenským potapěčům. Pane Černý. Takže do armády jsem vstoupil asi jako každý jiný. Našel jsem si nějaké informace o tom, že armáda existuje. Šel jsem na rekrutační středisko, kde mi nabídli chrudím. Samozřejmě jsem přijal, protože to pro mě byla rodinná záležitost, kdy vlastně v chrudím sloužil můj tatínek, můj strejda, a tak jsem chtěl pokračovat tu rodinnou tradici. Co vy, pane Šedý? Tak za mě to bylo, že jsem si na nic nechtěl hrát, protože jako asi každý, každý kluk, tak jsem byl aktivní jakoby sportovec, uh, různé jako outdoorista, různě po venku, po skalách, uh, s kamarádama jsem se potom dostal na airsoft a přestalo, ne, jako přestalo, mě bavit si na něco hrát, něco dělat prostě jen tak, někde něco získával z nějakých filmů, že někdo něco povídal, když tady je možnost to opravdu dělat, opravdu bejt ten profesionál prostě tělem duší a být to odborník na tu svoji danou odbornost. V mém případě jsem se teďka zlídl v tom vojenském potápěči a neměnil bych. Jako cestu do chudiny bych doporučoval každému, kdo chce začít v armádě, že dostane se k nespočetným možnostem. A hodně mě pomohlo tomu aktivní život, že jsem se věnoval sportovní silniční cyklistice, pak dále jako různý obdorový běhy, spatané, různé překážky. a poslední dobou se věnuju orientačním běhům, který jsem se věnoval před armádou. Takže primárně jste se stali členy 43. výsadkového pluku v Chrudimi. Ano. Co vaše cesta k potápění, pane Černý? Když jsem byl na pluku na rotě, tak jsem se dozvěděl, že existuje středisko bojí podpory. A začal jsem se o to víc zajímat, že by to mohlo být další pokračování mojí kariéry, která už lehce začínala stagnovat. A vlastně přišel ke mně můj nejnější velitel, kde jsme se úplně náhodou potkali dole na útvaru na parkovišti. A říkal mi, hele, nechtěl bys k nám k se pojď přijet podívat. Říkám, tyjo, super, potapeči, to jsem vždycky chtěl dělat, jsem vždycky ve filmech, to je prostě hustá práce. A takhle jsem se tam tak nějak dostalo. No. Jaké další jednotky jsou začleněny ve struktuře střediska bojové podpory, kromě potapěčů? Můžeme zmínit? Můžeme tak určitě o, tady by stál jako ostřelovači, který jsou tak jako velice žádaný, pak dále tam máme jakoby o, skupinu průzkumu, čistě klasického průzkumu, který se potom dělí na horskou skupinu a jakoby různý ještě odbornosti, aby mohli doplňovat o, jednotlivý komandac, který slouží v Krudimi. Dále určitě i moderní na vzestupu, tak o, četa bezpilotních prostředků a do budoucnosti má vznikat četa elektronického boje. To jsou tedy taková modulární úkolová uskupení, která jste zmínili, k plnění úkolu průzkumného i ofenzivního charakteru? Je to tak. No většinou, abych doplnil, tak jsme jakoby na podporu pro velitele útvaru, pro celý jakoby 43. výsadkový pluk, kdy musíme jakoby zabezpečit chod celé jakoby jednotky. Který on si vlastně vymyslí nějaký úkol a potřebuje od našeho zabezpečení, proto jsme středisko obové podpory, aby my jsme mu vlastně udělali tu podporu z těch jednotlivých středisek, které máme. Takže vlastně je to úzká spolupráce různých uskupení, specializací. Velice. A chtěl bych jenom doplnit, že naše jednotka umožňuje vystoupit jako z té bubliny toho daného útvaru, že my se dostáváme ke spolupráci s různýma jednotkama, s různýma odbornostmi napříč armádou, různě jako s nimi spolupracujeme, zjišťujeme různé informace, tak aby jsme byli schopni plnit jakýkoliv úkol. Pane Šedý, jaká byla vaše cesta do skupiny ženyního průzkumu k potápěčům? Moje cesta byla jednoduchá, protože jsem se uh, potkal s klukama, který v té době sloužili na jednotku uh, potápečů na jiné skupině a mně se líbil jejich přístup jakoby, k práci, že to byli jakoby, rozumní kluci, všechno zvládali, uměli, hodně lidí se za nich chodilo ptát, když něco potřebovali a jako vypadali jako, když to řeknu, odborník na tu svoji profesi. A když jsem se jako, rozhodl, že kam budu jakoby, pokračovat v armádě dál, tak se mě líbilo jako právě, že ty potápeči, že to nejsou jen tak jako obyčejní že už fakt jako to, tam je ta odbornost, že už je co znají, mají zkušenosti a že se za nimi chodí lidi jako se zeptat, zjišťovat, jako že to jako... Probíhá nějaké výběrové řízení k potápěčům? Probíhá. Samozřejmě nejdřív probíhají výběrové řízení k pluku a pak ještě člověk musí podstoupit vlastně výběrové řízení ke středisku boji podpory, který je mnohokrát náročnější než to <laughs> k pluku. No, náročnější jako pět dní hra zábavy. Dá se tak říct. je, to mnohem, je to mnohem víc zaměřený na tu psychiku toho člověka, aby se opravdu vytřídil ten člověk, který bude spolupracovat s těma svýma kolegama v tom opravdu úzkým, úzkým, kolektivu. Takže tam je potřeba zjistit, jak ten člověk funguje, jaké je charakterově, což je asi ten největší aspekt těch výběrových řízení, kdy vlastně ho musíte zničit, Úplně a tam zjistíte vlastně, jak pak pracuje pod tou zátěží. Drobek diskomfortu a člověk si ukáže opravdu, jaké je. Čistě jako by ty výběrka nejsou jakoby k nám, k potápečům, ale je to jako na, na celý středisko obojové podpory, kde o, my jako potápeči se díváme na ty adepty, které se jako vyhlásí k nám a pro nás jako aspekt potom další, třeba ta z té plavecké strany, jakoby, jestli jsou dobrý plavci a jestli jako budou zvládat další činnost, co, se, se bude čekat. Jak konkrétně vypadá těch pět dní toho testu, toho zničení, jak jste zmínil, pane Černý? Úplně kon konkrétně to asi nemůžu, aby si to každý sám zkusil, ale můžu říct, že je to zaměřený na veškerý pohybové aktivity, co člověk může jako vykonat, ať je to chůze, běh, plavání, skákání, plazení se. Člověk, když to dokončí, tak o, celý ty výběrka nejsou jenom koncipovány na to, aby jsme zjistili, jaký, jaký ten jedinec daný je, ale o, aby to bylo i pro něj přínosem, když se třeba o, nestane jako, že, že, to udělá, že se stane ta horší část, že jakoby nesplní ty výběrové řízení a projde si celým tím, o, celými tymi pěti dnama, tak na konci prostě ukáže se, zjistí, i, že se dozvěděl něco nového. Je to koncipované koncipovaný tak, že určitě jakoby, můžeme říct, že tam střelecká, zdravotní, jakoby, jakoby napříč armádou a je to postavený tak, aby si ho zkoušel i to, co normálně třeba na rutě si neskusí. Hodně chození tam samozřejmě a ještě bych zmínil, že my jako nehledáme ty nejlepší z nejlepších. My potřebujeme takový ten střední průměr, aby nebyl ani nejhorší, ani nejlepší. Prostě aby se ukázalo, že bude ten čas, který k němu jakoby, který bude do něj investován z naší strany, že padne na úrodnou půdu. Že... Aby byl schopný se dál rozvíjet. Pane Šedý, co při těch testech bylo pro vás nejtěžší? Asi nic. <laughs> ne, urč, určitě tam to bylo? Co tam bylo ty. <laughs> Já už nějaké jako, jako uh, roky mám za sebou. A vlastně jsem se připravoval navíc. Jako, že, o, když člověk jakoby, chce něco splnit, tak tomu určitě dává víc, než jenom aby prostě odešel jako s tím že splnil. Člověk, že výběrový řízení je to, aby se by ukázal, že jako, se jakoby, sám prodal těm lidem, se kterým chce sloužit, aby prostě ukázal, že o tu službu má zájem a proto něco udělal. Teď, když se podíváte, když se člověk připraví na výběrový řízení, tak je schopný se potom připravit i na další věci. Takže dá se říct, že máte tušení, co vás během toho výběrového řízení čeká a dá se na to prostě připravit. A když jste připraven, není problém je to takový, splnit Je to takový podmínky. zevrubný, že člověk zhruba ví, co ho tam čeká, protože to úplně veřejný není, ale některé věci musí být prostě jasný, že tam bude základní přeskoušení z na to se každý může připravit. Ale pak dál jsou to fakt jako ty odbornosti, které ten voják vlastně získá za tu dobu práce u té armády, ať je to topografie, ať je to zdravotní a na to se pak musí prostě připravit sám. V čem se liší služba u střediska bojové podpory a konkrétně potápěčů od služby u ostatních jednotek 43. výsadkového pluku? Co je tam nejvíc atraktivní? Za mě lákal jakoby výcvik. Protože už na vás nekoukají se jakoby celkově, že jste nějaký příslušník nějaký jakoby jednotky, ale že už prostě jste lep, no, bych to řekl, lepší a to jako ne, ale že už jste jakoby zkušený člověk, kterýho si už můžou pokračovat dál, že získává informace, který ho rozvíje, který jako ne, ne, neplní jenom prostě se zavřenýma očima a nečeká, až mu někdo řekne tamhle střílej a tak bude. Tak už na něm člověk musí trochu přemýšlet, jestli tam fakt bude střílet, proč tam bude střílet, za jakým účelem tam jde je to komplexnější a hlavně je to v mnohem menším kolektivu ta práce, takže se to mnohem líp dělá, než vlastně na větších rotách, kde je masa lidí a tam to člověk potřebuje skoordinovat, aby všichni dělali aspoň něco správně. Jaké jsou vaše speciální prostředky pro vaší potápickou specializaci? Tak logicky, kromě těch potápických věcí, co člověk normálně potřebuje pod vodu, tak dál tam máme třeba padáky typu křídlo, ze kterých vlastně skáčeme volný páry, Dál tam máme prostředky pro pohyb pod vodou. Jo, máme ty uh, různé skutry, jak se jako uh, naše jednotka nejma nedisponuje, ale máme možnost s nima víc cvičit. Už se k nima, jako určitě se k, dost, k ním, jako ním dostaneme. Dál možnost si připravit třeba čtyřkolky, šestikolky, to je taky docela sranda v terénu. Jo, pak uh, ty volné pády, určitě jako oproti jako jednotce komandům se tam se jako k ním nedostanou, protože mají jakoby, skáčou na kulatých panácích a dál my se v tom můžeme jako rozvíjet. Tak, jako, máme možnost přeletových panáků, který nás v oba teďka čekají v nejbližší době. Pak seskoky se skoky s materiálem, který se přibližují k filmovým zobrazením, kdy vidíte obrovské letadlo vzadu, partu vojáků s batohem, jak skáčou do prázdna, doplně nějaký úkol. Takže takhle vypadá skutečně váš seskok. Máte, máte výbavu, máte padák na zádech, letíte střem hlav a v určené výšce otevíráte křídlo a paraglidujete na místo seskoku, na místo určení. Je to tak, je to tak, ale začíná to samozřejmě tím hezkým, kdy si člověk vlastně jenom skáče a už vás ten pád, vlastně v tu chvíli se teprve učí to ovládat, ten volný pád. A potom se to stupňuje, kdy vlastně člověk na sebe nahodí už ten přeletový padák, nahodí na sebe materiál, a to už je prostě už plný úkol, už vlastně se neučí, už je to tolik neužívá a musí vlastně se soustředit na to, aby správně dělal to, co má. Vraťme se ještě k té vaší potápěcké výbavě, vy jste to tak přešli, ale mě zajímá, jestli máte suchý neopren, mokrý neopren, těžký skafandr, tak s těma olověnejma botama. Jak vypadá ta vaše potápěcká výbava? No, na tom potápění nebo na této odbornosti se za mě strašně líbí to, že se dostaneme skoro ke všemu. Máme výcviky z akademii ve Vyškově, kde je výcviková skupina potápěčů. Hodně hodní kluci. A díky nim se dostáváme úplně ke všemu. Dostaneme se od o, mokrých neoprenů k suchýmu obleku, pak o, k těžkým, těžkým, soupravám. těžkým soupravám. To jsou o, takový, ty, jak jste se ptal, takový ty helmy na hlavu, těžké boty. O, naše skupina určitě disponuje suchým oblekem, že v dnešní době to je jakoby, standard potápěčů. Od těch 15 metrů už člověk klepe pěknou kosu. <laughs> Takže tam ten neúplně už není no. dostačující. Pak co se týče potápění pod ledem, každý jako teplný komfort by člověk ocenil. Co se týče třeba výcviku potápění na nádech, máte nějaké limity? Kolik musíte třeba zvládnout pod vodou, zadržet dech nebo uplavat nějaký metry tak samozřejmě co nejvíc, že jo. a <laughs> třeba spodní hranice? Není, takový standard samozřejmě není, ale pokud člověk tohle to jako umí, tak je to jenom dobře, ale samozřejmě není to vyžadovaný po něj, aby prostě jako teď nám předveď, jak vydržíš tři minuty pod vodou. Ale určitě v tom základním potapeckém kurzu, kde se člověk naučí potapět, což mají na starosti ten kluci z Vyškova, tak tam je to jedna z podmínek uplavat pod vodou nějaký určitý metry. Jaké určité metry? Je to 25 a 50, záleží, co si na vás připraví instruktoři. A je to buď s ploutvema, bez ploutví, různě se to tak střídá. A během toho jakoby, základního kurzu, tak přísunci se se učej, jakoby tyto schopnosti zdokonalovat. Jím bude zhruba ukázáno, jak se v tom zlepšit, co pro to udělat. Do armády. Podcast armády České republiky. Mně bylo vysvětleno v některém z minulých podcastů, že třeba u výsadkového pluku všichni skáčou napadáku z letadla. Ať už jde o kancelářské síly, o řidiče, o kuchaře, o vojáky, všichni. Ano. Jak to vypadá u vás, u potápěčů, s běžnými armádními dovednostmi? Se střelbou, s Chtěl. plazením, zmínili zmiň, jsme samozřejmě tedy vaše seskoky. Tak potápění je o, jen takový ten vrchol toho pomyslného ledovce, kterým jakoby my procházíme, že o, jako my potápiči, tak musíme znát i další jakoby, vševojskovou dovednost, to tudíž se skoky, střelecká, zdravotní, spojovací, to všechno my máme k tomu potápění. No, další je trhání, která je druhá stránka naší specializace, které Samozřejm se musíme zdokonalovat. Samozřejmě jsme pořád, že není průzkum, takže vlastně děláme tu práci, tu průzkumačinu, takovou tu tvrdou brutální, kde člověk leží někde v lese dva dny a kouká, něco hledá. No, nebýt pozorován. nebýt pozorován. A co nebýt pozorovat? Takže to hodně. Takže umíte s trhavinami? Ano. Umíte střílet? Ano. Umíte skákat padákem? Ze všeho. Ze všeho. umíte se potápět logicky? Co ještě umíte? Rychle běhat. A hodně no, tak... klikovat. Tak samozřejmě, Rudí je proslavená zibama, takže samozřejmě vozibovat co nejvíc, vodní co nejvíc, ale dál dobře plavat. Samozřejmě, to je taková jedna z těch důležitých věcí, kterou potapeč potřebuje. Další, že další část je vojenský plavání, který doka jsme schopni zabezpečit pro jednotky, pro, pro komanda, když budou potřebovat překonat nějaký vodní tok. Takže jsme jim jakoby nápomocný a jsme schopni s tím pomoct. Vlastně cokoliv si představíte, co se ve vodě dá dělat. Tak v podstatě s tím my máme takovou zkušenost. Vlastně všechno, co si představíte s tou vodou, co se dá dělat, tak tam mi můžeme pomoct. Jak vypadá váš střelecký výcvik? Skvělá věc, protože jsme malá jednotka, takže střelecký instruktor se můžou věnovat nám jako jednotlivcům. Takže o, příslušník střediska bové potvory má možnost se v této odbornosti zlepšovat. Spestřujete si nějak střelecký výcvik, když je to v malé skupině? Ano, ale musím říct, že všechno to je v rámci bezpečnosti že různý o, způsoby střelby, jednoruč, obouruč, ze střelecké, nestřelecké ruky, v různých pozicích. Je to navázno na to, že sice průzkumák by neměl jakoby střílet, být jakoby bojovník, ale v případě nějakého prozrelezení, tak musí ukázat, že střílet umí a umí střílet hodně dobře. Jsou ještě nějaké speciální dovednosti, které jsme tady zatím nezmínili, které musíte zvládat? Ano, jsou. Je to například barokomora, která je nezbytnou součástí vlastně na každém potapeckém výciku, kterou musí každý potapeč minimálně umět. A potom je to ještě speciální kurz na její ovládání a funkci. Dále to jsou kompresory, aby jsme si vůbec dokázali ty láhve naplnit tím vzduchem k dýchání. Jako doplnil bych, že nezbytným kurzem pro nás je manipulace s těma tlakovými lahvema. Jako... To je taky důležité. Proč? Protože je určitě tlaková nádoba Tlaku, 200 barů. Abych tomu neříklad. neříkal, abych tomu říkal bomba hlavně. <laughs> <laughs> tak když to jako upustíte nebo uděláte z něco, co nemáte, tak určitě vám to dokáže hodně ublížit. <laughs> Lítá to jak raketa, když se něco urazí. <laughs> co ta barokomora, k čemu slouží? Vlastně? Po, používáte ji i v terénu nebo jenom při výcviku ano. na základně? Akademie Vyškova disponuje mobilní, pár dalších jednotek a vlastně slouží k léčení různých potapeckých nehod protože tak se může při tom potápění vyskytnout opravdu hodně. Člověk ani jako si nedokáže představit, jak nebezpečný to je. Ať to jsou barotraumata, ať to jsou dekompresní nemoci. Tahle vlastně komora to všechno léčí. Takže jí dá se říct, taháte sebou. Je to tak. Zmínili jsme vaše seskoky a přelety na přeletovém padáku. Jak vypadá přelet na přeletovém padáku? Můžeme to specifikovat, tuhle tu akci, tuhle dovednost? Tak vlastně je to padák větší než normální padák typu křídlo, kde vlastně člověk už funguje s tím materiálem a slouží vlastně k tomu, aby překonal delší vzdálenost, vyskočí z větší vešky a překoná vlastně delší vzdálenost tím plachtěním. Těch dovedností je ohromná spousta, od potápění až k tomuhle tomu skákání a létání, dá se říct. Jak dlouho trvá výcvik všech těchto dovedností? Jak dlouho se vycvičuje specialista? Jsem na jednoce nějaký rok a stále se učím je to furt jako přede mnou. Uh, jako chtěl bych říct jako potápění a ty se skoky, tak jsou, to je jen prostředek, se tam dostanem. Různě, uh, pak máme ty činnosti pod vodou, ale dál jako na to navazuje trhání. že žen, žený, stránka naší odbornosti, kdy do toho ještě se musíme jako učit s výbušninama a různě s nimi jako manipulovat. A to jste jsou... absolvovali, tenhle výcvik? absolvovali a to nejsou kurzy jako na 14 dní, to jsou několika měsíční kurzy, takže to prostě trvá, dovolím si říct, až třeba tři roky vycvičit toho specialistu. Pánové, můžete heslovitě v nějakých konkrétních specifikacích říct, o čem je vlastně vojenské potápění? Tak určitě vidět svět z jiné perspektivity. Máte tam spoustu možností, co budete dělat, co po vás chtějí a jak se jakoby ukázat, že to umíte. Ať je to trhání pod vodou, práce s trhavinama, doprava těch na místo určení. Dále jakoby najít to místo, kam je vlastně chceme jakoby uložit, tak jako, jestli, aby jsme je dali vůbec jako na to správné místo, aby účinnost byla taková, která je požadovaná. Co chcete ničit pod vodou? Cokoliv. <laughs> tak první jakoby, taková ta největší, největší jako markanta, tak jsou určitě mosty, mostní pilíře, sloupy, různý stavby, které tam jakoby, jsou ve vodě, různé díla, jezy, přehrady. nevíme nevím, jestli se k tomu někdy jako dostaneme, aby jsme si mohli trhli most <laughs> někde na d -dičce. A dále určitě zaminování břehů, protože jakoby máme o, mobilní jednotky, které jsou schopné se přepravovat po té vodě, tak můžeme připravit nějaký překvápko na břeh. Dále třeba přeprava nepotapeckých osob pod vodou, to je taková zajímavá disciplína. Hodně specifická, taková i Náročná. Kdo je nepotápěčská osoba? To je osoba, která se neumí potápět. No, která neobsahovala <laughs> potáp, základní potápěčský kurz, to každý příslušník ČR, nebo... Je to vlastně osoba, která je potřeba někam dopravit nepozorovaně, když to nejde vzduchem, tak to půjde pod vodou. O koho může jít? O jakéhokoliv jiného specialistu z našeho střediska, z jiné skupiny, z jiné roty, vlastně, co je potřeba. Jak vypadá taková přeprava? No tak klepneme špalkem po hlavě, zavřeme do sudu a táhneme za sebou. <laughs> samozřejmě. Ne, tak za prvý musíme si zjistit, jestli ten člověk je schopný jakoby, se vůbec ponořit pod tu vodu, protože tohle to dělá problém hodně lidem, že není schopnost se jakoby, zanořit do větší hloubky, dělá mu problém tlak, není schopnost se třeba nadechnout nebo správně dýchat z automatiky, protože to je, jakoby, je, to nepohodlý pro něj a v tady prostředí ne každý se z nás jakoby, objevuje. Takže nejdřív, když máme na to čas, tak je nejlepší, když si to s ním zkusíme někde na břehu. Sice jsem, jsem to s nikým, ale byl jsem přítomen, když jsme to jakoby, cvičili. A že lidi, kteří jsme očekávali, že to zvládnou, tak byli z toho i nervózní. Takže dá se říct, že vlastně ten člověk dostane stejnou výbavu, jakou máte vy, nezavřete ho do nějaké kapsle, kterou prostě přetáhnete. V rámci jeho komfort, na nějakou komfortu a bezpečnosti, podvodou. tak my naši celou tu výbavu na ně navlíkneme ho ustrojíme. Ukážeme mu, co jak funguje a vlastně pod ho řídíme vlastně my. Tím, že si ho o, k sobě jakoby, připoutáme, aby se nestalo, aby nám různě neuteklo. V rámci vysvětlíme mu jakoby, to základní používání a spíš, aby mu se moc do toho, jakoby, aby to nechal všechno na nás. Takže získá na místě takový rychlokurs a... Dalo by se říct, <laughs> A vy ho, vy ho prostě expedujete pod vodou, Hodně kam, se nadechní kam a na to. Na jak velkou vzdálenost se dá přepravit takový člověk? Záleží, jak, jak mu to jde. Jsou někteří, se kterými jsem to jako zkoušel, nebo kolegové, se kterými to zkoušeli, tak některým se dařilo a byli schopni na velkou vzdálenost. Něk z některýma to chtěli jako se zanořit a co nejdřív jako to odbejt a vyšli ven. Desítky, stovky metrů záleží na dostupnosti vzduchu. Co materiál? Kolik jste schopný přepravit materiálu pod vodou? Že nejtěžší vak, co tam máme, tak je tuna, je to možný? No, jed, jednu tunu, ale to už je, ten vak je velký, takže to sahá do, do velké hloubky. Vlastně funguje to tak, že to jsou takové pytle, do kterých se pod vodou napustí vzduch a ten vzduch v tom pytli ho nadnáší a vlastně nadnáší to břemeno. Takže my to k těm břemenu vlastně připojíme, tyhle z ty vaky napustíme, to se nadzvihne a my to můžeme pod vodou vlastně šoupat posouvat. Je to takový zjednodušení práce. Jak dostanete tunu na břeh? Vlastně musíme tam být nějaký jeřáb na břehu. To už jsou ne? speciální pomůcky k tomu. Tadyhle je takový odbornost. Jakoby napříč armádou jsou jakoby další útvary, kde slouží jakoby vojenský potápěči a každá, každý útvar se na něco specializuje. Jsme v rámci bojových plavců, Změní se spíš specializuje na nějakou infiltraci, infil-exfil, ničení, trhání, bojovou činnost. A ostatní útvary se třeba specializují na právě ty práce pod vodou, různý přenášení různých břemen, zakládání, sestavování nějakých konstrukcí pod vodou, které pomůžou potom následně dalším jednotkám překonat ten vodní to. Jak velké jednotce jste schopni pomoct přes vodní překážku? Řekl bych velikosti četa. To je taková únosná velikost ještě to jde v rámci nějakého skrytého přechodu přes tu řeku. Kdy vlastně jsme schopni přepravit ty jednotlivce s osobním materiálem, ať je to baťoch, ať je to zbraň, ať jsou to zbraňové systémy, samozřejmě ne vozidla, to jako na pedalboardu přes vodu nedostaneme. jednotka různýma různým vybavením na to, aby jsme to byli schopni udělat. Tady byly zmíněny ty pedalboardy. O různí lana a lanové techniky. Musíme jako projít ještě kurzem vojenského plavání, který nám jakoby ukazuje a pomáhá, jak tohle docílit. Vlastně další z věcí tak jsou nějaké základy speologie a infiltrace. Co znamená infiltrace? Speleologie je jasná, jeskyně, tomu rozumím. Co infiltrace? Infiltrace to je, když se potřebujete třeba dostat do středu města kanalizací, tak to jsme schopní. Takže se ponoříte ve Vltavě doplavete po proudu do Prahy, najdete si kanalizační otvor. A budeme že to je A ten správný. A systém různých kanálů, kanalizací, tak nám umožňuje se dostat do nějaké hlubší části města. Chci, se to nebude jakoby do velké hloubky, ale do takové hloubky, kde asi jsme schopni nějakému protivníku jako pekelně zatopit. Kolik má armáda České republiky vojenských potápěčů? Vojenský potápěči jsou i na dalších útvarech napříč armádou v rámci nějakých desítek. Dané útvary se specializují na podporu svých vlastních útvarů. Může to být ženýní, pak podpora různé mechanizované jednotky. Na našem jakoby, zaměření je nádherný to, že my s nimi spolupracujeme. Že my víme, co dělají oni a my, oni vědí, co děláme my. V rámci výcviku společného výcviku potápěčů ACR různě si vyměňujeme znalosti, zkušenosti, to, co jsme dělali, to, co bylo dobrý, to, co bylo špatné, co bychom měli jako příště udělat líp a různě si, různě si pomáháme, vyměňujeme si zkušenosti, proto, aby jsme každý den byli ještě lepší. Co byste chtěli doporučit případným zájemcům o službu u vojenských potápěčů? Rozhodně, aby si rozhodli, že chtějí u nás sloužit delší dobu. Není to jenom služba na dva roky, aby nám řekli ahoj, že některé kurzy se otevírá jenom jednou do roka a potřebujeme, aby ten účastník je splnil a nejenom se jich účastnil. Takže pokud se vám líbí služba vojenské vojenských tak se zaregistrujte na novém armádním webu do armády.cz jako zájemce ke 43. zadkovému pluku. Mými hosty ve studiu byli vojenští potápěči pan Černý a pan Šedý. Pánové, děkuju. Děkujeme. Naschledanou. Děkujeme. Naschledanou. Do armády. Podcast o náboru do ozbrojených sil České republiky.